Ahoj Zdenečku, kde ty se tu bereš? Dobrý den, Vojta mi volal, tak jsem přišel. Mně zase nic neřekl, tak posaď se a já pro něj dojdu. Děkuju. Matko, zůstaň kde jsi. Všechno vidím, všechno slyším. Tak já vám budu uvařit kafíčko. Nazdar! Ahoj. Co je? Přemýšlel jsem o tvém problému. Jakým problému? Jak dlouho jsi neměl ženskou? Víš, že hodně pracuju. No, jak teďka makám na tom novém softwaru? Jak dlouho jsi neměl babu? No, asi 3 roky. Poslední byla mája, ne? Takže 4 a 2 měsíce. Mám něco přesně pro tebe. Spousta volných bab. Všechny se chtějí seznámit. Netrvá to dlouho. A hlavně, začínáte za 4 roky. Co? Speed dating. Zábava? Seznamka? Obojí v jednom. Vítám vás, přátelé, u nejmodernějšího, nejefektivnějšího a nejzajímavějšího způsobu seznamování mladých párů. Většina z vás již s naší metodou své zkušenosti má, ale vidím zde i několik nových tváří. Pro jistotu zopakuji základní pravidla. Až dám tímto zvukem signál, tak si pán s číslem 1 sedne k dámě s číslem 1 a pán s číslem 2 k dámě s číslem 2. Každý pak bude mít 2 minuty na to představit se v tom nejlepším světle. No a až zazní opětovný signál, tak si každý pán poposedne o jeden stoleček dál. Nakonec každý napíše na papírek čísla těch osob, které mu byly nejsympatičtější. No a my těm párům, u kterých bude existovat shoda, sjednáme rande! Takže, žádnou trému! A pamatujte, speed dating a štěstí, lásce cestu krstí. Ahoj, já jsem Zdeněk. Bára, ahoj. Ahoj. Co děláš? Já jsem letuška. Letuška. A co děláš ty? Já jsem informační expert. Ajťák, jo. Hezky. No, ajťák. Připomenu pravidla. Když zazní signál, musí si každý pán poposednout. Takhle bychom si nerozuměli. Pán s číslem 1 zdržuje. No od toho tu pravidla jsou, aby jsme se jich drželi. No od toho máme řád, a ne aby jsme se tady dělali, co chceme. Pánové se nemají kam sednout. Vypadne odsud. Jenom ty oči.
Tak jsem si stavil, abych mu poděkoval. Jo, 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 něco říkal. Je nahoře v pokoji, běž za ním. Tak jo. Co je? Překvapko. Hele, ta Bára, to je fantastická holka. Počkej, ty jsi... Ahoj. Ahoj. Kam jedeš? Do Prahy. Já taky. Tak to máme společnou cestu. Dneska je to baby.